dobrým závěsem ve všech částech standardní obdělníkové obdělníkový rámec, výborný spáděcí vec, dobře nesená a osestená vlejka, rámec. Obdělníkový rámec, plnochrupý, zlůžkový, elegantního prostorného pohybu, klidné povahy, výborné tmavé oko. Děkuji. Krásnou hlavou, krásnou vlajkou, dobře zaúhlená, osrstěná, je to ve třídě mladý, výborná jedná CAJC, blahopřej. Třídě mladý. Hladný, pružný pohyb, dobře zaúhlená, osrstěná, perfektní sekvenzena, dobrý držení hlavy. Myslíš, že vyhrá celý plamena? Trošičku ten špítek, ale není pevný, je to trochu prohnutý. Trochu jako by měla uší paty, ale to už je dobrý, ještě na hranici. Je sama ve Tak.
Ten jezivčík je nejkrásnější. Kolik je jich tam? Nejlepším jedincem z této skupiny je anglická Petra Zena. Jako druhý nejlepší z této skupiny je jirský setrovaný pes. A vítězem se stává Fena Gordon Setra.